Takže tak, jo? Takže ahoj nebo dobrý den, podle toho, jak to máte kdo v srdci. Rádi bychom vám tady s Eliškou zahráli pár písniček, je to poslechová muzika. Takže první písnička je vlastně o tom, jak tady na tom světě to ve skutečnosti celý je to naše lidské pokolení. Děkujeme.